To je jak reklama na Old Spice. Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude rychlejší, musím to natočit trochu rychlejší, protože jak víte, už je zima, strašně rychle se stmívá a už se to prostě nedá. Neznáším prostě zimu v tomhle stově, jako by prostě hned je tma, nedá se nic dělat prostě skoro, jo? Když to rychle natočíme, jde o to, dnešní video chci hlavně zaměřit, věnovat a poděkovat hlavně jedné firmě, která mě jakože sponzoruje. Zaslala mi dva mrtě pěkný náhrdelníky, úplně svek, takže pokud chcete mít takový svek, jako mám nikon já, díky tady těm náhrdelníkům, tak se určitě podívejte na e-shop stránky, která se jmenuje Woodwood. Je to prostě firma, která se jakoby zabývá ten s těma výrobou ten z těch náhrdelníků a náramků, že jo. Já jinak bych vám řekl jakoby něco víc o tom. Tato stránka vlastně dělá náhrdelníky jak dřevěný, tak plastový, ale zrovna mám tyko tenhle plastový, ještě se podívejte na ně, já jsem někdo dával fotky na Facebook. Prostě plastový, jo. Jsou ještě dřevěný, jsou taky hezčí, akorát že ty stát ne, jsou hezký hodně, taky jsem chtěl, asi si vydržej víc, ale ty jsou asi prostě takhle tlustý, jo. Mně si myslí, proč tam ty plastový, to je prostě na vás. Podívejte se do popisku videa, hned tak to dotočím a tam si hned podívejte na tu stránku Woodwood, prostě pod každým videem, kdykom bude odkaz na jejich e-shop, na jejich firmu. Tak prostě děkuji za to, že chci jim hlavně poděkovat, že mě sponzorují, vlastně zasílají mi ten náhrdelníky a já jim za to prostě dělám rád reklamu. A já jim za to prostě rád udělám reklamu, mě to nedělá problém, že jo? Takže pokud chcete mít takový svekník, jako mám já tyko na sobě, tak se prostě podívejte na Woodwood a zakupte si náhrdelník nebo náramek. Pokud chcete třeba koupit jako jsou Vánoce, že jo, tak nějaký dárek, tak určitě nakupte náhrdelník od Woodwood. Protože ty ceny se pohybují nějak od 150 do 550 korun, jsou jako pak náhrdelníky jako na úrovni, není to žádný čína. Jinak co tam třeba je za značky, jo, třeba tam máte různý jakoby znaky amerických většinou basketbalových klubů nebo jako rugby klubů, já se v tom moc nevyznám, od hokejových klubů tam jsou nějaký jakoby náhrdelníky. No tam jsou prostě různý prostě ornamenty nebo prostě různý nápisy. Určitě se tam podívejte a to je tak asi všechno, co jsem chtěl v tom videu říct, doufám, že jsem si nezapomněl. Teď pod každým prostě videem bude jejich firma. Já ten z ty náhrdelníky docela nosím, takže jsou takový další jakoby, až takhle z dolů, jakoby takže takový jakoby svek, jo. Když třeba jdete na longboardu, tak prostě svek větší máte. To je jak reklama na Old Spice. Jo, takže pokud chcete být takový svek jako já, tak si kupte náhrdelník Woodwood. Doporučuju, koukni se tam hnedka teďka, jo. Já se s vámi loučím a zatím u dalšího videa, čau čau.